Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Naše dnešní pozvání přijal poslanec za SPD a místopředseda zahraničního výboru poslanecké sněmovny parlamentu České republiky Jiří Kobza. Dobrý den. Dobrý den. Pane poslanče, vy jste působil dlouhá léta jako diplomat na Blízkém východě. Hovoříte 5 jazyky, včetně perštiny. V minulosti jste se podílel na řadě humanitárních akcí, jak směrem k válečným uprchlíkům, tak i směrem k obětem zemětřesení. Proč jste se rozhodl kandidovat právě za SPD? Tak já bych v první řadě rád řekl, že jsem se na Blízkém východě pohyboval nejenom jako diplomat, ale také jako geolog a technik. A posléze i jako soukromý podnikatel, protože jsem měl poradenskou firmu na obchodní poradenství a zprostředkovával jsem vlastně takové tlumočení dvou obchodních kultur, té evropské a té iránské. A proč jsem se rozhodl, já vám tady ukážu jeden dokument, nevím, jestli to bude vidět na kameru, je to průkaz plnoprávného člena SPD s pořadovým číslem 11. To znamená, že já jsem jeden ze spoluzakladatelů SPD a jako člen programové komise SPD jsem se podílel i na přípravě programu hnutí. Z toho, co jsem tady řekla, vám zřejmě těžko může nedostatek humanity a vůbec lidského přístupu kdokoliv vyčítat. Proč si myslíte, že SPD je označována za extremistickou stranu? Proč jste někým označováni za rasisty? Podle vás. Tak ono je to místama až humorné, protože řada lidí, se kterými mluvíme, nebo kteří nás osočují z rasismu, z fašismu, z nacismu, z extremismu, tak v drtivé většině neznají základní definici těchto pojmů. To znamená, nechápou, že třeba nacismus a fašismus jako základní prvek je korporativismus. Ale za náma žádná korporace není. My jsme demokratické hnutí, máme stanovy, které jsou běžně k nahlédnutí na internetu a fakt je ten, že v drtivé většině, když někdo mi napíše na Facebook nebo na sociální síti nebo pošle mi e-mail, kde nás osočí z podobných dá se říct, hnutí nebo filozofií nebo z nějakých takovýchto nenávistných ideologií, tak já mu pošlu definici z Wikipedie těchto hnutí a požádám ho, aby mi sdělil, kde v této definici najde SPD. A zatím ještě nikdo neodpověděl na tuto otázku, protože tam ta definice je celkem přesná a SPD je prostě o něčem úplně jiném. Takže já spíš si myslím, že to, že nás takovýmto způsobem nálepkují a osočují, vychází z našeho v podstatě boje proti nelegální migraci. Vychází to z boje proti islamizaci Evropy, protože já tím, že jsem se pohyboval na Středním východě celkem nějakých 14 let, tak v různých státech s různou měrou islámského režimu, tak samozřejmě vím, že v našich podmínkách jako islám, jako ideologie nemá co dělat. A fakt je ten, že například úplně z opačného pole politického spektra senátor Láska napsal zprávu o radikalizaci muslimů v Evropě a o vlivu Saudské Arábie na tuto islamizaci, kde popisuje, jakým způsobem vlastně jsou tyto skupiny financovány, jakým způsobem jsou financovány stavby mešit, modliteben, madras, financování imámové, financovány ty tiskoviny a takové. Že? Takže ta islamizace tady probíhá, jsou proto matatelné a viditelné důkazy. A my, co říkáme, samozřejmě i na základě mých zkušeností, tak říkáme, poučme se z toho, co se děje na západ od našich hranic. Zamezme tomu, aby se tato vlna převalila k nám, protože z naší kulturou je to naprosto nesouměřitelné, protože my jsme demokrati, jsme ve své slovanské nátuře poměrně, bych tak řekl, citliví a lidumilní a máme obrovskou šanci pomáhat. Ale prostě nemůžeme diskutovat s ideologií, která nediskutuje.
Nemůžeme se ohánět možností nějakých kompromisů s ideologií, která kompromisy a priori odmítá. Takže to vychází to z našeho přístupu tady k tomu. No a samozřejmě, když se podíváme třeba do historie Libanonu, jakým způsobem probíhala přeměna Libanonu z otevřené demokratické multikulturní země do země rozvrácené občanskou válkou, sektářským násilím, tak v podstatě tam vidíme, jakou tragickou úlohu hrála extrémní levice v těch prvních krůčcích vlastně nástupu islámu k moci. Hezky o tom mluví Bridget Gabrielová ve svých přednáškách, která to prožila všechno jako mladé děvče. A jako musím říct, že mě docela dojalo její vyprávění o tom, jak když probíhala ta revoluce nebo ta občanská válka, tak vždycky, když šla spát, tak si oblékla svoje nejhezčí šaty, protože nevěděla, jestli se dožije rána a chtěla, až ji budou pohřbívat, aby vypadala hezky. Jo. Což jako je otřesné. No a samozřejmě my se snažíme zabránit tomu, aby ta libanonizace proběhla v Evropě. Takže z toho pohledu samozřejmě ve srovnání s názory liberálních socialistů a demokratů můžou naše názory vypadat příliš jednoznačné nebo příliš striktní, ale my proto máme důvod, protože víme, že v určitém množství, konec konců, když se podíváme na vývoj Velké Británie a islamizace Velké Británie, tak známý spisovatel Ben Kuras, ten vytvořil dokonce stupnici, jakým způsobem vlastně probíhá metodika islamizace podle závislosti na procentech obyvatelstva. Jak se chovají, když je 1%, jak se chovají, když je 3, 4, 5, 6, 8 a tak dále. A v podstatě ta Británie, její osud to tak nějak potvrzuje. Takže my si myslíme, že důležité je se poučit z toho, co se děje, protože jak budeme vysvětlovat svým dětem, že jsme přehlédli všechny ty varovné signály, které jsme viděli, jak jsme přehlédli všechno to, co se děje, jak jsme přehlédli zkušenost našich předků. Jo, já jsem z Jižní Moravy, takže moji předkové složili kosti někde u Dunaje, pořád ještě v bojích s Turky. Takže tam skutečně je to podložené fakty a tím, že my se na ty fakta díváme naprosto realisticky, pragmaticky, ale v první řadě máme jeden jediný zájem a to je v podstatě, aby naše civilizace a kultura zůstala zachovaná. Moje přítelkyně se mě ptala, cože v tom parlamentu vlastně dělám. A já jsem jí odpověděl, dělám to, že když se mi to povede, tak si nevšimneš, že by se něco změnilo. Tak prostě všechno zůstane tak, jak to je. Ale jestli se mi to nepovede, tak potom uvidíš pěkný malér. Souhlasíte s europoslancem Jiřím Pejnem, který řekl, že v Evropské unii existuje reálná politická síla, která si přeje příliv uprchlíků a to právě proto, aby se naředila ta evropská kultura a aby byla, dejme tomu, ta Evropa snadněji ovladatelná? Je to postaveno tohle tvrzení na reálném základu? Tak pokud vycházíte z práce pana Kalergiho o ideálním praktickém idealismu, jo, tak já jsem byl velmi skeptický k těmto teoriím do té doby, než jsem v budově Evropské rady našel bistu Kalergiho, což byl takový poměrně otřesný zážitek pro mě, protože jsem si potom začal říkat, jestli jsem nebyl já ten zaslepený, jestli jsem přehlížel ty varovné signály, že skutečně podle této filozofie vlastně toho evropského superstátu, který bude osídlen nahnědlou indoevropskou nebo afroevropskou rasou, která by měla mít IQ někde okolo 94, což znamená, aby byla dostatečně chytrá k tomu, aby byla schopná pracovat, ale dostatečně hloupá na to, aby nepochopila, že je otročí, které bude vládnout prostě elita, která v určitý míry bude samozvaná, nebo bude vycházet ze šlechty a podobných. A v podstatě to, co se děje, to jenom potvrzuje, protože bez Evropské unie by nebyla migrační krize.
a ty 2 miliony, přes 2 miliony Afričanů, které přišly v roce 15 a 16 do Evropy, do Německa, tak by zůstali v Africe. Takže jako já jsem přesvědčen, že tento ultrasocialistický model skutečně je prosazován velmi vlivnými kruhy a my vedeme ten náš osamocený boj proti této snaze, protože jsme si vědomí dosahu, kam to vede a jak to skončí. Takže my víme, že máme možná poslední šanci to zastavit. Je to podle vás důvod, proč se tolik Andrej Babiš bránil sestavit s vámi vládu? A tak podle mého názoru Andrej Babiš dělá to, z čeho se má dobře Andrej Babiš. A fakt je ten, že vlastní v Německu továrnu na průmyslové hnojiva, která má v podstatě monopol na dodávky hnojiv v Německu. No a samozřejmě tam potom stačí škrtem pera pozměnit zákon a jeho hnojiva přestanou být schválena pro použití v Německu. Takže tam jde o obrovský biznis. No a zřejmě, pokud se dá věřit novinářce z Tageszeitung, která psala o tom slavném telefonátu od paní Merklové, kdy během čtvrt hodiny pan premiér otočil 180 stupňů a v podstatě nacpal sociální demokracii i to, co nechtěla, tak já z pozice obchodníka tuto logiku vnímám jako realistickou. Že podle vás to přímo souvisí s vaší politikou vlastně proti migrační? Spíš euroskeptickou jako takovou, protože samozřejmě, co se týče protimigrační politiky, tak teď se na nás valí z Evropské unie několik smluv, které ještě neprošly ratifikací. Sice se přestalo trochu mluvit o Dublinu 4, nicméně to neznamená, že úplně spadl ze stolu, jen je trochu odvedená pozornost od relokačních kvót, které narazily na velký odpor. No ale je tady Marrakešská deklarace vlastně, která řeší nelegální migraci tím, že se ji snaží legalizovat vytvářením nějakých center přímo v Africe, kde ti emigranti budou dostávat doklady a budou dopravováni do Evropy. Kdyby to náhodou nefungovalo, tak je tady globální pakt o migraci v rámci OSN, který v podstatě řeší totéž, ale v daleko větším měřítku. Takže samozřejmě proti tomu my bojujeme, protože říkáme, že jenom naše úřady, naše orgány, které jsou nějakým způsobem podřízené demokraticky zvolenému parlamentu a vládě, jsou jediné oprávněné rozhodnout o tom, kdo tady bude žít a pracovat. Nikdo nás nemůže jako Čechy obvinovat z nějakého xenofobie nebo z nějakého nepřátelství vůči cizincům, kdy těch cizinců tady pracuje 500 tisíc, nebo 530 tisíc. A to pro 10milionový národ znamená 5%, že jo? A to už je hodně. Když se vemou z hlediska procent cizinců, které jsou v ostatních státech. Takže tady samozřejmě jde v první řadě, podle mého názoru, o náš euroskeptický názor, že my jsme velmi euroskeptičtí na způsob vedení Evropské unie. My říkáme, že Lisabonská smlouva změnila Evropskou unii natolik, že to není ta unie, do které jsme vstupovali, protože my jsme vstupovali do Evropské unie v podstatě do formy, která se dá označit jako EHS, Evropský hospodářský prostor také, jo. Ale Lisabonskou smlouvou došlo k přesunu pravomocí národních států do Bruselu, do rukou Evropské komise. A tam už samozřejmě to začíná narážet na naše národní zájmy, protože pakliže jsou zákony, směrnice a nařízení, které jsou prohlasovány prostou většinou, což znamená, že co upečou Němci s Francouzema, tak těch ostatních už se nemusí na nic ptát. Tak samozřejmě tam už já stopy po demokracii nevidím. Nemluvím o demokracii jako takový, ale tam už ani stopy nevidím po ní, protože tam už je to diktát. A samozřejmě to je pro nás nepřijatelné, protože my jsme jako Češi historický národ. Ve střední Evropě žijeme od zhruba 5. století, když přišli první naši předkové sem. A
máme nárok na svoji soběstačnost, máme nárok na svůj stát. Teď slavíme 100 let. Jsem zvědavý, jestli budeme stavit taky 25 let od úmrtí Československa. Ale jako ta samostatnost, svéprávnost a naše kultura, naše tradice, to přece nemůžeme zradit. Když si uvědomíme, kolik lidí za Československo padlo a obětovali svůj život. Myslíte si, že Gabčík s Kubišem v té kryptě diskutovali o tom, jestli jsou Slováci nebo Češi? Oni byli všichni Čechoslováci. Takže já to vidím takhle a vidím, že naše hnutí, ještě bych rád řekl jednu věc, SPD nespadlo z nebe. SPD je produktem vlastně toho, co se děje právě třeba z Evropské unie. Protože vlastenecká hnutí se začínají probouzet a formovat napříč Evropou s tím, že v některých zemích došlo k výrazné transformaci, dřív řekl bych radikálně pravicových hnutí, jako Front National, že jo, která je někde úplně jinde za Marine Le Penové, než byla za jejího otce. Rakouští svobodní, to je to samé, že jo, FPE. Podívejte se, co se stalo s Ligou Severu, která z původně separatistického hnutí se stala vyloženě vlasteneckou stranou. A díky bohu za Salviniho. Jo. Je zajímavé, že třeba Fidesz, který je lidovecká strana, tak v podstatě jeho filozofie do značné míry kopíruje tyto vlastenecké trendy. A tak bych mohl pokračovat dál. Takže v podstatě i z toho pohledu my nemůžeme být označováni za extremisti, protože my v tom nejsme sami, to je půlka Evropy s náma. Kam by se měla tedy podle vás ta zahraniční politika České republiky ubírat? Prezident Zeman je kritizován za příklon k Rusku. Radek Vondráček teď byl kritizován za svou návštěvu vlastně na půdě ruského parlamentu a tak dále. Vy se netajíte svými sympatiemi k Rusku. Je to v pořádku? Měli bychom, tam by měla směřovat naše zahraniční politika? Já teda nevím, kdybych projevil nějaké sympatie k Rusku. To musím říct naprosto otevřeně. Tak jste tady členem nějakých facebookových stránek. Podpora pro prezidenta Ruské federace Vladimíra Putina. No, já jsem na facebookových společnostech, o kterých jsem v životě neslyšel, jo, takže dokonce mě psali, si můžu odbočit té původní otázky, že jsem známý extremista, protože jsem členem extrémní facebookové skupiny Českoslovenští vojáci v záloze. Tak jsem k tomu napsal, že jsem se byl podívat do svojí vojenské knížky a zjistil jsem, že jsem československý voják v záloze. Jo. Ale tam v podstatě do těch skupin vás může nacpat kdokoliv, kamkoliv. Já jsem o téhle skupině v životě neslyšel. Dobrá, tak kam by se měla ubírat ta zahraniční politika ale České republiky? Naše představa zahraniční politiky se dá říct asi tak, že ani Západ, ani Východ, ale Česká republika. To znamená, my chceme mít dobré, rovné vztahy se všemi a postavené na bázi vzájemné výhodnosti. To znamená, myslíme si, že s Američany se dá jednat win-win, s Němci se dá jednat win-win občas, s Rusama se dá jednat win-win, to znamená, pořád máme společné zájmy, pořád v Evropě si můžete vybrat, jestli chcete plyn ze dvou zdrojů, a to je ruský nebo iránský. Jo, a teď, když oba dva se nás snaží přesvědčit, že jsou to naši nepřátelé, tak jako budeme topit dřevoplynem nebo čím? Jo? To tady, rozumíte, tady je zapotřebí taky v těch emocích a v té kolikrát až zaslepené ideologii a propagandě jako nechat aspoň trochu místa pro zdravý rozum. Že? A o to my se snažíme. Takže my sympatizujeme naprosto bezvýhradně s Českou republikou. A její zájem, její osud, její budoucnost, to je to, oč tu běží, abych řekl slovy klasika. Jo? Protože já cítím obrovskou zodpovědnost za své děti, za své vnoučata, v jakém světě budou žít. A myslím si, že asi bych se těžko smířoval s tím, že jsem se aspoň nepokusil to nějakým způsobem uchovat, ten svět. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl Jiří Kobza. Děkuji, že jste přišel. Já děkuji za pozvání a těším se na další.